Předsedkyní poroty celé ceny Czech Spacing Science byla členka naší správní rady Markéta Icha Kubánková, která vám nyní vlastně řekne více o průběhu celého toho procesu a také představí finalisty a laureátku. Tak já vám přiblížím trošku, jak probíhal celý proces, jak probíhal výběr. My jsme přijali 37 přihlášek od opravdu vysoce kvalifikovaných kandidátů a kandidátek, kteří svými životními příběhy, kariérními drahami i excelentními vědeckými úspěchy opravdu dokazují, jak vysokou úroveň má česká věda v zahraničí. A jak již zmínil před mnou Martin, tak kritérii pro výběr byly nejen teda vědecká excelence, ale také společenský přesah a vize, jasná vize pro budoucí rozvoj vědy a společnosti. Interní komise vybrala 8 finalistů a poté zasedla odborná porota 4členná, která vybrala laureátku. A já vám teď představím 8 finalistů, ale ještě předtím představím odbornou porotu, ve které zasedla Lenka Zdeborová, profesorka informatiky a fyziky a komunikačních systémů na EPFL ve švýcarském Lausanne. Dále Martin Dienstbier, kterého jste tu před chvílí slyšeli, zakladatel a člen vedení farmaceutické a biotechnologické firmy Diana Biotechnologies. Dále Jiří Připáň, sociolog a právník, který je profesorem na Univerzitě v Cardiffu ve Velké Británii, kde vede právně sociologické centrum. A já zabývám se biofyzikou na ústavu Maxe Plancka v Německu a v komisi jsem jakožto spoluzakladatelka a členka správní rady Czech Spacing Science. Nyní vám představím 8 finalistů, mezi které patří Karel Břinda, bioinformatik na Národním institutu pro výzkum digitálních věd a technologií v Rennes ve Francii. Potom Stanislav Pošt, vědec v oboru umělé inteligence působící v Google DeepMind. Roman Husar, neurofyziolog na New York University ve Spojených státech, Martin Kočí, teolog působící na Katolické univerzitě v rakouském Linci, Jitka Štolová, která se zaobírá anglickou literaturou na Cambridgeské univerzitě, Vít Svoboda, který se zabývá ultrarychlou spektroskopií na University of Colorado Boulder ve Spojených státech, Jakub Tomek, který se zabývá výpočetní kardiologií na Oxfordské univerzitě, Markéta Tomková, genomička na Oxfordské univerzitě. A ještě možná poprosím. Taky zkus, aby koukala. Ještě než vám představím samotnou laureátku ceny CzechSpac, tak vám představím cenu, sošku, která je nejen oceněním, ale zároveň uměleckým dílem. Pochází z dílny designéra a sochaře Tomáše Kučery, který se zabývá nejčastěji prací se sklem, ve spolupráci s produktovou a interiérovou designérkou Klárou Janipkovou. Je vyrobena z tavného skla, jehož charakter v sobě snoubí preciznost s nahodilostí a odhaluje kontrasty surových, neopracovaných a hladkých leštěných ploch. Díky nim lze objevit vnitřní strukturu skla, která může připomínat volně plující molekuly. Tvar ceny vychází z loga organizace Czech Spacing Science. A nyní vám již představím laureátku první ceny Czech Spacing Science. Markéta Tomková využívá bioinformatiky k výzkumu mutagenních procesů v rakovině, čímž přispívá k lepšímu porozumění rakoviny, vzniku rakoviny a nabízí nové možnosti její prevence a léčby. Vyvinula novou biotechnologickou metodu, která jejíž dopady sahají od zmíněné rakoviny přes genetické nemoci až po evoluci. Po studiu na matfizu na Univerzitě Karlově a doktorátu v Oxfordu se vydala na postdoc na University of California, poté se vrátila na University of Oxford.
A tam si nedávno založila nezávislou výzkumnou skupinu, na kterou si dokázala zajistit financování přes 1,3 milionů liber. Markéta projevila neskutečnou angažovanost v Česku i přes skutečnost, že s manželem již přes 10 let žijí v zahraničí. Ve svém týmu Markéta pravidelně hostí studenty a postdoktorandy z České republiky. Dlouhodobě a ráda spolupracuje s českými vědci a to se jí zhmotnilo i v několika publikacích. Aktivně se věnuje popularizaci vědy a své znalosti a schopnosti aktivně využívá k řešení důležitých společenských témat a výzev. Například její materiály pro osvětu během pandemie covidu se šířily v českých médiích a její podklady využívalo i ministerstvo školství a pražský magistrát. Markéta se ve své práci nebojí riskantních nápadů a ambiciozních projektů s nejistým koncem, které by se neobešly bez velké zvědavosti a vytrvalosti. Má vizi, jak do budoucna přispívat k rozvoji svého oboru i celé společnosti. Je mi velkou ctí na pódium pozvat doktorku Markétu Tomkovou, laureátku první ceny Czechstat. Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Moc krát děkuju, je to pro mě veliká čest a moc si toho vážím. Obzvlášť si vážím být oceněná právě organizací Czechspac in Science, protože od začátku moc obdivuju, co dělají a co už se jim všechno podařilo. A jakým úžasným způsobem propojují nás vědce v zahraničí mezi sebou, ale zároveň s těmi, kteří působí v Česku. A tím vlastně pomáhají posouvat českou vědu dál. Za tu dobu, co jsem v zahraničí, tak jsem si všimla takové zajímavé věci. A to, že mnoho Čechů, vědců nebo studentů, kteří působí v zahraničí, mají velmi silný vztah k Česku. A vlastně se by moc rádi nebo rádi aktivně podporují českou vědu. Ať už tím, že se vrátí zpátky a chtějí ty nabité znalosti předat dál, anebo tím, že i ze zahraničí třeba spolupracují s dalšími vědci nebo pořádají stáže a dalšími aktivitami. A o to se samozřejmě snažím i já a můj manžel. Takže jsem moc vděčná, že díky tomu skrze organizování stáží pro české studenty a postdoky nebo skrze spolupráce právě s vědci, kteří působí jak v Česku, tak Čechy, kteří působí v zahraničí, mohou být tímto součástí české vědy. Ale mám pocit, že tohle je obecný trend. Vlastně mám mnoho kolegů a přátel ze všech možných národností a u žádné jiné národnosti jsem to nezaznamenala v takové míře. A myslím si, že to je velký potenciál pro českou vědu. A proto je úžasné, že Czechspac in Science vznikly a co dělají, protože pomáhají tento potenciál sjednocovat a posouvat ho na další úroveň. Takže moc krát děkuju a zároveň moc děkuju i za to, že se s vámi dnes mohu podělit o něco málo z toho, čím se ve svém výzkumu zabývám. A než se ponořím do tajů genomiky a epigenomiky, tak mi jenom dovolte stručně poděkovat pár z těch mnoha a mnoha lidí, díky kterým mohu tuhle úžasnou práci dělat.
a díky kterým tady vůbec stojím teďka. Úplně největší zásluhu na tom všem má můj manžel Jakub Tomek, který je sám úžasný vědec, ale zároveň fantastický manžel a otec. A nebýt jeho chuti se oba dva věnovat práci i rodině v rovnoměrné míře, nebýt jeho skvělého vaření a společného probírání vědeckých projektů a zpětné vazby na to, jak mám třeba kterou přednášku zkrátit nebo který text. A vůbec vzájemnému pochopení a podpory, tak bych rozhodně nebyla tam, kde jsem. A zároveň bych poděkovala moc ráda všem ostatním v našich rodinách, mému skvělému bratrovi a mé rodině i rodině mého muže, za to, co všechno pro nás celou dobu dělají. Mnoho žen řeší denodenně dilema, jak skloubit práci a rodinu. A ty, které se rozhodnou pro aktivní práci, často slyší od někoho ve svém okolí, jen počkej, jestli ti za to ty tvoji děti poděkují. Ale málo kdy se dozvíme, jak to vlastně dopadlo. Tak já bych ráda využila této příležitosti, abych poděkovala svojí mamince, že jí se to podařilo opravdu skvěle. A že jsem moc vděčná, nejenom za veškerý čas to strávila se mnou, ale i za to, že ona se své práce nevzdala. Protože díky tomu by byla vlastně celý život obrovskou inspirací. A od malička jsem moc obdivovala, jak může před den zachraňovat životy pacientů a stát se mezinárodně uznávanou vědkyní skrze práci po nocích. A přitom být nejlepší, nejvíc milující maminkou na světě. Takže díky, mami, že u mě vždycky ve všem stojíš a ve všem mě podporuješ. I třeba v případech, kdyby si raději možná, abych zvolila jinou cestu. A zároveň jsem ohromně vděčná i rodině mého muže, kteří by si snadno mohli pro svého syna přát někoho, kdo možná více splňuje to tradiční české pojetí ženské role, třeba zůstane 3 roky aspoň na mateřské, nebo neodveze děti tisíce kilometrů daleko. A přesto všechno nás vždycky maximálně podporovali a moc jim za to děkujeme. Na závěr bych samozřejmě moc ráda poděkovala i všem akademickým institucím, kde jsem mohla studovat a působit, všem učitelům, kolegům, studentům, se kterými jsem mohla spolupracovat a od kterých jsem se mohla učit. A některé z nich zmíním i v průběhu přednášky, takže i těm moc děkuji. A tím se vlastně přesouvám k začátku přednášky a tomu, jak jsem se vlastně dostala k tomu, co dělám. V Česku jsem studovala na 2 institucích, na Gymnáziu nad Alejí a na pražském MatFyzu, tady na Univerzitě Karlově. A musím říct, že na obě instituce vzpomínám s velkou láskou, protože předávají něco, co je podle mě úplně nejvíc, co může vzdělání předat, a to je nadšení. Že se v nich víc podporuje přátelská atmosféra než kompetice, ať už mezi studenty nebo vůči jiným institucím. A že je v nich veliká koncentrace vyučujících, kteří jsou nadšení do svého oboru a umí to nadšení předat dál, kterým nevadí, když za nima přijdete po přednášce a máte spoustu dotazů, nebo co hůř, když třeba se zeptáte, jestli tam náhodou nebyla někde chyba, třeba v nějakém okrajovém případě nějakého důkazu. A v tu chvíli typicky třeba na medicíně byste asi dostali černý puntík, zatímco na MatFyzu moje zkušenost je, že se mnou všichni začali nadšeně bavit a ten případný okrajový případ rozebírat. Jsem obzvlášť vděčná, že jsem se dostala do skupiny Cyrila Broma na MatFyzu. A díky němu vlastně já i můj manžel jsme mohli od bakaláře si zkusit, jaké to je psát vědecké články, jezdit na mezinárodní konference. A zjistili jsme, že věda je něco, co nás opravdu baví a čím bychom se chtěli věnovat pořádně.
Takže po Matvizu jsme se rozhodli propojit to naše informatické vzdělání s přírodními vědami a na doktorát jsme se vydali na University of Oxford díky podpoře Bacala Foundation a potom po postdoku ve slunné Kalifornii jsme získali nezávislé financování od Wellcome Trustu a já potom ještě financování od Ludwig Cancer Research Institute a od loňského roku na University of Oxford vedu svou vlastní výzkumnou skupinu. No a čím se tedy vlastně v té mé výzkumné skupině zabýváme? Tak to, ta naše práce je trochu taková genomická detektivka. Proto jsem si dovolila použít paralelu s naším oblíbeným českým seriálem. A to, ta klíčová otázka, kterou se zabývám, je, jak vzniká rakovina. Rakovina je nemoc, která bohužel nepotřebuje dlouze vysvětlovat, proč je důležité jí zkoumat a její výzkum. Protože v nějaké formě zasáhla do života někoho v okolí, pravděpodobně každého z nás. A já se v této přednášce pokusím přiblížit vám to, co víme o tom, jak vzniká, a nejdřív obecně víc na laické úrovni a potom bych to ráda zkusila ilustrovat na dvou příkladech mých předchozích výsledků. To, co rakovinný výzkum a nebo možná i obecně přírodovědný výzkum podle mě nejvíc posouvá dopředu, jsou velká data a vývoj biotechnologií. A na to je potřeba, aby spojili síly biologové, informatici, lékaři, matematici, fyzici. A právě tato interdisciplinarita je něco, co mě na tom strašně baví. Takže třeba v mém případě mnoho mých projektů začíná analýzami velkých dat, například genomických dat z tisíců až deseti tisíců pacientů, z různých tkání zdravých jedinců nebo třeba buněčních a myších modelů. A pak pomocí výpočetních metod a velkého využití již známé biologie se snažíme přijít na molekulární mechanismy, dosud neznámé mechanismy, které hrají roli ve vzniku rakoviny. A na základě těchto hypotéz my pak navrhujeme experimenty, jak tyto hypotézy ověřovat a zkoumat v laboratoři za využití buď to existujících biotechnologií, nebo i za pomoci vývoje nových biotechnologií. A v kombinaci jak s experimentálními, tak výpočetními přístupy se snažíme přijít na to, jak to všechno funguje. To znamená osvětlit ty mechanismy. Mě nejvíc zajímají ty fundamentální mechanismy, ty, které hrají roli nejenom, řekněme, třeba v jednom podtypu rakoviny, ale které ovlivňují mnoho typů rakovin. Často mají potom relevanci i třeba pro jiné nemoci, jako třeba genetické nemoci, nebo pro stárnutí, vývojovou biologii, nebo pro evoluci. A to je vlastně základní výzkum a to je často i primární cíl mnoha z mých projektů, ale kromě toho spolupracuji s dalšími vědci na více aplikovaných projektech, kde se snažíme přijít na to, jak můžeme třeba změnit náš životní styl, abychom rakovině vůbec předešli, kde hledáme a vyvíjíme nové biomarkery, například na brzkou detekci rakoviny z krve, protože v té době je fáze, kdy bývá léčba nejúčinnější, a kde se snažíme všechny tyto znalosti a mechanismy použít k tomu, abychom byli schopni najít personalizovanou léčbu, která bude cílená a účinná. A teďka jenom takovým jako letem světem přehled nějakých projektů, které buď to vedu, anebo se jich v menší či větší míře účastním. Od těch čistě výpočetních k těm, kde to je zhruba 50-50% výpočetně experimentální, přes vývoj různých biotechnologií, až po ty aplikovanější projekty s relevancí právě třeba pro prevenci, biomarkery, nebo projekty, kde se snažíme predikovat účinnost imunoterapií. A jsem moc vděčná za to široké spektrum vědců a odborníků, se kterými mohu na těchto projektech spolupracovat. To jak ze zahraničí,
tak i českých, jako třeba z Matfizu nebo z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, a i Čechů, kteří působí v zahraničí, jako je třeba právě profesor Jiří Zavadil. A jak tedy vzniká rakovina? Tak když se podíváme do lidského těla, tak v něm najdeme buňky. V těch buňkách jsou chromozomy. A kdybychom se mohli podívat ještě blíž, tak tam uvidíme DNA. DNA je složená z takových písmenek. A na jejich základě se vlastně vytváří všechny komponenty našeho těla. A když se ta DNA poškodí, tak to může vést k tomu, že nějaké písmenko se změní v jiné písmenko a pak se na protější stranu doplní to příslušné spárované. A tohle je úplně nejjednodušší příklad něčemu, čemu říkáme DNA mutace. Takových mutací se v našich buňkách děje spousta, v podstatě neustále. A většina z nich nám nějak neškodí. Ale můžeme mít smůlu, ta DNA mutace se může strefit do důležitého úseku, například do genu, který chrání naše buňky. Třeba je chrání před nekontrolovatelným dělením, nebo opravuje chyby v DNA, nebo hraje roli v angiogenezi, v migraci a dalších procesech. A ve chvíli, kdy tuto ochranu ztratíme, tak se z té buňky může stát rakoviná buňka. A potom se může začít nekontrolovatelně dělit a dát za vznik rakovině. A co je důležité, je, že během toho, když se dělí, tak se ta celá DNA skopíruje. Včetně té prvotní mutace, která právě tomu dala za vznik. Buď to jedné, anebo většinou je jich víc. Takže to nám říká, že ve vzniku rakoviny hrajou velikou roli DNA mutace. A ty dvě klíčové otázky jsou, které z těchto mnoha a mnoha mutací v našich genomech mohou opravdu přímo a kauzálně způsobit rakovinu. A tímhle říkáme driver mutace. A ta druhá otázka je, co teda způsobuje ty mutace samotné. Některé mutageny dobře známe, jako například UV záření nebo kouření, a čím více jsme vystaveni těmto mutagenům, tím víc máme poškozenou naši DNA a tím více zvyšuje pravděpodobnost, že vznikne rakovina. Ale pak jsou další zdroje mutací, o kterých zatím nevíme, a nebo jsou další, o kterých třeba víme, ale neznáme ty molekulární mechanismy, jakými způsobují ty mutace. A to jsou právě otázky, na které mě baví hledat odpovědi. Co nám to může pomoct, je podívat se na ta písmenka vedle toho písmenka, které se změnilo, vedle té mutace. Takže například tohle by byla T do C mutace v kontextu CTG. A my můžeme vzít rakovinný vzorek a spočítat tam, kolik takovýchhle mutací se v celé DNA stalo. A to nám dá nějaké číslo. Pak můžeme to samé udělat pro všechny ostatní T do C mutace a pro celé spektrum všech mutací a z toho získáme 96 čísel. A tato velmi jednoduchá charakteristika překvapivě dobře odlišuje jednotlivé mutageny. Takže například mnoho rakoviny plic je způsobeno kouřením, což vzniká tak, že chemikálie z cigaretového kouře se můžou dostat do našich buněk, do plic, navázat se na DNA, a pokud se to našim buňkám nepodaří zdetekovat a opravit, tak to vede k C do A mutaci. A tomuhle konkrétnímu mutačnímu profilu, kterému říkáme mutational signature. A v průběhu našeho života jsme vystaveni různým zdrojům mutací. Některé mutace už dědíme od našich rodičů, ale další mutace získáme v průběhu života. A například některé mutagenní procesy se dějou neustále ve všech našich buňkách. V podstatě jak stárneme, tak se nám akumuluje víc a víc mutací. Další procesy jsou víc epizodické, jako například tenhle muž, který část svého života kouřil, pak se rozhodl změnit životní styl a pomocí čínské medicíny neuvědomil si, že tam může obsahovat silný mutagen, kyselinu aristolochovou. Takže ve výsledku, kdybychom se podívali na
na mutace v jeho buňkách, tak tam najdeme ty všechny mutace zaznamenané, ale bude to mix, bude to celé namixované. A tady se nám ohromně hodí právě matematika, která pomocí které my můžeme ten signál vzít a rozseparovat ho na ty původní zdroje, na ty jednotlivé mutational signatures. A byť je tohle vlastně, jako ta matika, co se tam používá, ta je velmi jednoduchá. Jako s tím bych asi diplomku na matfizu neobhájila. A přesto to známe, tato metoda je známá asi 10 let, tak to za tu dobu naprosto proměnilo obor mutageneze. Dneska skoro nedajdete článek v tomto oboru, který by mutational signatures aspoň nezmínil. A když se to aplikuje na dnes dostupná data, zase z 10 000 pacientů, tak získáme asi 100 mutational signatures. A mnoho z těchto, část z těchto signatures výborně sedí na naše předchozí biologické experimentální znalosti. Takže nám to vlastně jednak potvrzuje, že ta metoda funguje, ale zároveň nám to nějakým způsobem rozšiřuje ty znalosti, co už jsme měli. Ale co je ještě zajímavější, ono nám to zároveň říká, co nevíme. A to je, že zhruba třetina mutagenních procesů má neznámý mutagen. A i u těch, u kterých známe ten zdroj, tak často neznáme právě ty molekulární mechanismy. A jak můžeme se teda pokusit na tyhle otázky přijít? A tady se právě dostávám k té genomické detektivce, kde vlastně naše DNA je to místo činu, kde nacházíme ty jednotlivé mutace, jednotlivé stopy. A nás zajímá ten pachatel, kdo ty mutace způsobil. Také nás zajímá modus operandi, jakými mechanismy mutace vznikly. A hlavně ta zbraň, kterou pachatel použil a kvůli které vlastně vznikla ta rakovina, to znamená ta jedna nebo těch několik driver mutací. A následně se často snažíme o rekonstrukci činu, buď to v laboratoři nebo pomocí výpočetních modelů. A to, co nám k tomu obrovským způsobem pomáhá, jsou právě velká genomická data. Takže my se třeba můžeme dívat, kde v DNA se různé typy mutací dějí a pak to můžeme zkombinovat s daty o tom, co o DNA, o těchto úsecích víme. Například některé úseky jsou hodně pevně srolované a jsou pak méně dostupné právě pro opravné enzymy. Jiné úseky jsou naopak hodně náchylné k poškození. Některé mutagenní procesy souvisí třeba s DNA replikací, jak se kopíruje, anebo naopak s tím, jak se z genů přepisuje, jak se geny přepisují na mRNA a vytváří se z nich proteiny. A hlavně naše DNA na sobě nese takzvané epigenetické značky, což si můžete představit jako takové cedulky nebo fáborky, buď to přímo na té DNA, anebo na takových špulkách, na kterých je ta DNA obmotaná. A tyhle epigenetické značky mohou být buď to přímo nebo nepřímo mutagenní, anebo naopak protektivní. A právě tato informace o těch epigenetických značkách a těch ostatních procesech, co se tam dějí, tak to je něco, co třeba já používám k tomu, abych se pokusila rozklíčovat a zodpovědět ty otázky ohledně DNA mutageneze. A o tom bych vám právě chtěla ukázat dva příklady, ale ještě než se k ním dostanu, tak jenom stručně pro úplnost. Nejsou to jenom DNA mutace, které hrajou roli ve vzniku rakoviny, hrajou v tom roli i další faktory, takže samozřejmě já a další věci po světě zkoumáme i ty další faktory. A jeden z těchto faktorů, který já zrovna zkoumám, jsou i změny v samotné epigenetice, v tom epigenomu. Protože my pozorujeme, že ty epigenetické značky, když se my to dneska už umíme číst díky skvělému vývoji biotechnologií, a z toho víme, že v rakovině jsou tyhle značky hrozně často přeházené. Ale nevíme, které z těchto změn hrajou reálně roli a které jsou prostě nějaké sekundární změny. Takže nás zajímá i to, jak
nehledě na mutace, jak můžou změny v epigenetice přispívat ke vzniku rakovině a co případně vede k těm změnám v epigenetice. A v jednom z těchto projektů možná jste slyšeli o úžasné technologii CRISPR na editaci genomu, na přímo editaci těch písmenek v té DNA. My tady jdeme ještě o krok dál a editujeme samotný epigenom, to znamená ty epigenetické značky. A skrz to se snažíme porozumět tomu, jakou roli to hraje v rakovině a jiných procesech. Ale to je probíhající projekt, o kterém zase třeba někdy příště. A teď bych ráda vám ilustrovala ten náš výzkum na dvou otázkách, dvou projektech. Jeden je o tom, jak se snažíme zjistit, které mutace vedou ke vzniku rakovině, a druhý projekt je právě o těch mechanismech. Tak řekněme, že teda vidíme nějakou mutaci v naší DNA. Jak můžeme zjistit, je tohle ta mutace, která může být driver mutace, která způsobila, řekněme, tu danou rakovinu? Tak to je otázka, která je překvapivě, není až tak jednoduchá na ní odpovědět. A my umíme jako vědci po světě na ní odpovědět u některých popsaných mutací. A v podstatě většina těch mutací, kde tu odpověď známe, naprostá většina v nich, je v takzvaných kódujících úsecích DNA. To jsou úseky DNA, které se vyskytují v genech a které přímo kódují to, jak se z nich má vyrobit daný protein. Ale tahle kódující DNA tvoří jenom asi 2% našeho celého genomu, naší DNA. Takže co se děje v těch zbylých 98% té nekódující DNA? Té se někdy říká temná hmota DNA, nebo junk DNA, takové jako smetiště, které možná vzniklo z toho, že ty části DNA v rámci evoluce, které už třeba nebyly potřeba, tak možná tam prostě zůstaly a nebylo důvod se jich zbavovat. Tak to je takový jako i z historického hlediska pohled, jak o tom vědci uvažují. Ale dneska víme, že nekodující DNA má mnoho funkcí. A jedna z těch důležitých funkcí je, že nám reguluje to, které geny jsou zapnuté a vypnuté. Protože když si vlastně představíte, tak ta naše DNA je ve všech buňkách stejná v podstatě. Ale ty buňky vypadají úplně jinak. Třeba kožní buňky, střevní buňky a jinak se chovají. A to je díky tomu, že mají jiné geny zapnuté a jiné geny vypnuté. Takže ty naše buňky potřebují mít nějaký mechanismus, jak teda řeknou, který gen má být zapnutý a který gen má být vypnutý, a ještě to musí být dynamické, že se to v průběhu našeho vývoje těch buněk může měnit. A tenhle mechanismus se dá shrnout do takových tří částí. Ta první část jsou ty nekodující úseky DNA, to znamená ty písmenka, která jsou buď to před tím genem, a nebo v některých případech to může být vlastně i docela daleko od toho genu. Ale ta DNA není rozvinutá jako provázek, ale ona samozřejmě má nějakou 3D strukturu a může tvořit určité smyčky. Takže v tom 3D prostoru to ve skutečnosti může být blízko. Tak to je první faktor. Nekodující DNA hraje roli právě v regulování, které úseky jsou zapnuté a vypnuté. Ten další faktor jsou právě ty epigenetické značky. Některé jsou represivní a říkají nám, tenhle gen by měl zůstat vypnutý. Jiné jsou aktivační a pomáhají geny aktivovat. A ten třetí faktor jsou další proteiny, další stroječky, které se můžou na tu DNA navázat a tím vlastně ten gen aktivovat. A právě tato informace je vlastně specifická pro naše jednotlivé buněčné typy nebo pro různé tkáně. A to je něco, co my jsme se v tomto projektu rozhodli použít k tomu, aby jsme dekódovali, které nekódující mutace mohou mít ten potenciál hrát roli v rakovině jako driver mutace. Což v tomhle obdélníčku je strašné množství dat, spousta matiky, spousta informatiky, kterou vás jako nebudu teďka zatěžovat, ale v zásadě využíváme to, že modelujeme
pravděpodobnost mutací v různých úsecích DNA. Využíváme právě informaci třeba o tom 3D, o tom, jak v 3D prostoru, které úseky jsou blízko a daleko v dané tkání, nebo právě o epigenetických značkách. A když se tohle celé zapojí dohromady právě s pomocí těchhle z těch tkáňově specifických informací, tak najednou ty metody, které už třeba ostatní zkoušeli předtím, ale bez tohohle vhledu, bez těchto dat, tak najednou ty metody začnou dávat predikce, které dávají totální smysl. A konkrétně objevují mutace, nekódující mutace, které to vypadá, že vedou k tomu, aby zapnuli takzvané onkogeny, které aktivně podporují rakovinu, anebo naopak vypnuli takzvané tumorsupresorové geny, které naše buňky chrání před tou rakovinou. Takže takový jako příklad pro představu právě jedné z těchto mutací je, tenhle příklad je z krevních B buněk, kde nejenom v krevních B buňkách i v jiných buňkách existuje něco, takový mechanismus, že když už je ta buňka hodně poškozená a už se nedaří opravit, tak je tam kontrolní mechanismus, který může té buňce říct, že by bylo lepší, aby jakoby spáchala buněčnou sebevraždu. A je mnoho proteinů, které hrají roli právě v té signalizaci, jestli se tohle stane. A jeden z těch proteinů, který v tom hraje roli, je BCL2. A ten ve fyziologickém případě, ve zdravých B buňkách v germinálním centru, je vypnutý primárně pomocí právě nějakého takového transkripčního faktoru na začátku před tím genem. Ale ve chvíli, a ten transkripční faktor, tenhle obláček, on rozpoznává tu sekvenci těch písmenek v té nekodující DNA. A ve chvíli, kdy se ta sekvence změní, protože se tam třeba jedno písmenko získá tu nekodující mutaci, tak on už se nemůže navázat. A tím se vlastně zapne a aktivuje ten gen. A to může vést k tomu, že ty buňky přestanou páchat buněčnou sebevraždu i ve chvíli, kdyby měly, což je jeden z takových klasických mechanismů, který přispívá ke vzniku rakoviny. V tomto případě by to bylo ke vzniku lymfomu. Takže tohle byl jedna z těch dvou ukázek, jak vlastně využíváme matematiku, informatiku a velká data k tomu, abychom rozklíčovali, co se děje na molekulárně buněčné úrovni. A ta druhá ukázka se týká mechanismů mutageneze. Když se podíváte na různé typy mutací v naší DNA nebo v různých třeba i typech rakoviny, tak uvidíte, že jeden typ mutací je úplně nejčastější ze všech. A to jsou C do té mutace. Ve chvíli, kdy právě vedle toho C je písmenko G v CG kontextu. A tohle je dokonce tak častý typ, že rovnou je označován jako mutational signature 1 a vyskytuje se vlastně ve všech typech rakoviny. A jestli je jeden mutační proces, kterému se myslelo, že se jako opravdu dobře rozumí, tak bych řekla, že to je tenhle proces. To učebnicové vysvětlení je, že v tomhle CG kontextu, to písmenko C, často nese právě jednu z těch epigenetických značek, takzvanou takovou metyl skupinu a tvoří to metylcytozín. A ve chvíli, kdy a v téhle formě, potom může skrze spontánní chemickou reakci se změnit v písmenko T. Takže skrze nějakou deaminaci vlastně vznikne mutace z C do T. A tohle dává perfektní smysl. A je to velmi elegantní a dává to smysl. Ale vlastně v průběhu mého doktorátu jsem si všimla nějakých dat, která s tím byla mírně v rozporu. A to je, že tenhle typ mutací je zároveň velmi častý u pacientů, kteří mají poruchu v opravě chyb, které vznikají během kopírování DNA. Vlastně, když se naše buňky dělí, tak je potřeba tu DNA skopírovat, to dělají nějaké takovéhle stroječky, kterým říkáme DNA polymerázy, a ty mají za sebou takový spell checker. A ve chvíli, kdy tenhle spell checker úplně nefunguje, tak vznikne spousta chyb a spousta mutací v té DNA. A tohle vede samo o sobě, vede k rakovině. A tito pacienti s tímto poruchaným spell checkerem mají v podstatě největší počet mutací, co vůbec bylo zatím zdokumentováno. Třeba 100x víc mutací než všichni ostatní pacienti.
A ty vznikají právě jako chyby v kopírování DNA. A já jsem si všimla, že mají zároveň strašně moc těch C do G mutací v CPG kontextu. Což vlastně jako nedávalo žádný smysl, protože tyhle dva procesy jsou nezávislé. A pak jsem pomocí právě genomických analýz došla k tomu, že tento proces souvisí jak přímo s DNA replikací, tak právě s tou epigenetickou značkou metylcytozínem. A vlastně to ukazovalo na to, že by tenhle typ mutací mohl zároveň vznikat jako chyby během kopírování DNA. Což mi ale přišlo jako vlastně docela naivní a neúplně pravděpodobné, že by přišla nějaká tady informatička, holka z Prahy, která jim bude říkat, hele, vy tam ty učebnice máte možná napsaný špatně. Ale šla jsem za svýma skvělýma vedoucíma, které to zaujalo a říkali, jo, tohle bychom jako fakt měli prozkoumat. A měli jsme štěstí, jednak v tom, že zrovna v Natureu vyšel článek, který metodologie, pomocí které jsme si říkali, že bychom to možná mohli zkusit prozkoumat. A vlastně to, co jsme si uvědomili, že tenhle mechanismus je vlastně strašně těžké změřit, protože ve chvíli, kdy se ta chyba v tom, kdy ta polymeráza udělá tu chybu, tak to je prostě v jediné molekule. A dokonce to ani není na obou těch řetězcích, je to jenom prostě na jednom řetězci. A to je tak. A naše aktuální metody na sekvenování DNA mají mnohem větší chybovost, než ta frekvence, jak se tohle děje. Takže vlastně je strašně těžké to změřit. A díky téhle nové metodě jsme si říkali, jo, zkusíme, jestli bychom ji mohli poupravit, abychom se nám podařilo tohle měřit. A to druhé štěstí bylo, že můj kolega Michael McClellan do toho byl taky nadšený a rozhodli jsme se, že spolu se pokusíme tuhle metodu poupravit a vyvinout. A říkali jsme si, jo, tak do půl roku máme určitě hotovo a budeme vědět. No, tak po 8 letech víme odpověď a podařilo se nám opravdu to jako doladit k tomu, abychom si byli jistí, že tam nejsou různé artefakty, abychom to opravdu měli dobře zvalidované. A použili jsme to na tu naši otázku a zjistili jsme, že opravdu jedna z těch dvou polymeráz, ta nejčastější polymeráza, která vlastně replikuje půlku našeho genomu, dělá spoustu těchto chyb. Takže to je výsledek, který teďka ta publikace je v revizích. Co to vlastně znamená, že jsme popsali nový zdroj a mechanismus toho nejčastějšího typu mutací. To samo o sobě ještě neznamená, že ten původní mechanismus je jako špatně třeba úplně, nebo že se vůbec neděje, ale máme data, která naznačují, že tento mechanismus hraje taky velkou roli. A to má důsledky docela široké kvůli tomu, že tohle není jenom nejčastější typ mutací v rakovině, a tedy v různých typech rakovin, ale i v našich zdravých buňkách, ve vašich zdravých buňkách. Je to typ mutace, který způsobuje mnoho genetických nemocí a zároveň se akumuluje v našich buňkách, jak stárneme, a také hraje roli v evoluci. Takže to má vlastně širokou relevanci a zároveň to vysvětluje některá data, která předtím nedávala úplně smysl, ale biologie je hrozně moc věcí, co nedává smysl. Takže většinou si lidi říkají, no tak něčemu rozumíme, něčemu porozumíme třeba časem. A doufám, že tato technologie teďka pomůže i dalším vědcům po světě a otevírá nové možnosti výzkumu, což je vlastně i něco, na co jsem dostala finance a kde vlastně se teďka snažíme s mým týmem zjistit, jaké různé další polymerázy, jaké dělají chyby a jakou roli to hraje v mutacích, které vedou k rakovině. No a tohle samozřejmě je týmová práce, takže a nejenom mých blízkých spolupracovníků, ale v té první části samozřejmě vědců po celém světě. Takže bych ráda poděkovala celému kriminalistickému týmu a všem úžasným operativcům a vyšetřovatelům a vedoucím, díky kterým jsem na tomhle mohla pracovat.
Tady máte ještě v trochu přehlednější podobě. Tohle byla teda výsledky jak z University of Oxford, tak z naší práce od University of California Davis. A moc vám děkuju za možnost to s vámi sdílet a pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak budu moc ráda odpovídat. My moc děkujeme za fantastickou přednášku a teďka je prostor na diskuzi. Já bych jenom řekla, máme tady jednu, dvě kolegyně s mikrofonem, takže klidně se hlašte. A pokud jste v onlineu, tak stačí napsat dotaz do chatu a my ho přečteme a zeptáme se. Tak, je nějaký dotaz na začátek? Asi na to už. Díky moc, Markéto. Mohl bych tě poprosit o tu sekvenační metodu, kterou jste vyvinuli, jestli bys nám trošku objasnila. Jasně. Jak to funguje? Jasně. Takže vlastně to, co je to, co obecně sekvenování dneska využívá, je, že ty mutace se vyskytují nejenom v jedné buňce, ale že se vyskytují v mnoha buňkách, když třeba vezmeme nějaký rakovinný vzorek, nebo třeba z naší krve, a to jsou mutace, které máme zděděné od rodičů, takže se vyskytují v mnoha buňkách. A takže ta informace je tam v mnoha kopiích. A takže i když my potom potřebujeme tu DNA vlastně zamplifikovat pomocí PCR, a potom ji potřebujeme nějakou, třeba pomocí Illumina sequencing, no prostě nějakou technologií přečíst, tak tohle všechno tam přinese nějaké chyby navíc. A má to nějakou chybovost. A ta chybovost těchto dvou kroků je vlastně mnohem větší, než jaká je frekvence těch mutací, které nás zajímají v těch jednotlivých molekulách. A to je dneska vlastně docela jako velká otázka posledních řekněme třeba 5-10 let, protože vlastně to znamená, že my jsme tehdy, třeba před těmi 5-10 lety, vůbec neuměli změřit, jaké mutace máme ve zdravých buňkách. Jako ne ty, co jsme zdědili od rodičů, ale ty, které opravdu vznikly v průběhu našeho života. Protože ty právě říkáme tomu, že nejsou klonální, že se nevyskytují v těch všech, v tom celém klonu. A ten základní princip toho, co jsme my využili v té naší technologii, je, že to, když to kopírujeme, jednak, že používáme takzvané unique molecular barcoding, což není úplně jako náš vynález, ale že prostě ty jednotlivé molekuly můžou dostat takovou jako speciální značku, podle těch je můžeme rozlišit, ale pak ještě, že to kopírování musíme dělat chytře, aby vlastně aby to mělo malou chybovost a mnoho dalších jako nízkourovňových věcí, jak to zoptimalizovat, aby vlastně to, co my přečteme, tak abychom mohli odlišit, které z těch mutací opravdu tam byly a které jsou ty technické artefakty v podstatě. Jak se sníží ta chybovost? Jo, ta základní myšlenka je, že se to, tady možná nevím, jestli, no nevadí, že když když třeba člověk používá PCR, tak vlastně tam ta DNA na začátku se skopíruje, ale pak se vlastně kopíruje z obou směrů. A když se v tom prvním cyklu stane nějaká chyba, tak ta už prostě tu nejde odlišit, ta bude ve všech těch kopiích dál. Ale ve chvíli, kdy my vezmeme tu DNA a skopírujeme ji vlastně jenom v jednom směru, jenom lineárně, a to uděláme několikrát, tak se najednou exponenciálně snižuje pravděpodobnost, že ta stejná chyba se stane ve všech těchto z těch kopiích. A my ještě si můžeme vlastně dát takové, jako obarkoudovat, dát značky na ty jednotlivé kopie, lineární kopie, a díky tomu vlastně to všechno můžeme odlišit a můžeme odlišit ty artefakty od těch reálných mutací. Tak, vzadu. A taky děkuji za skvělou přednášku, úplně úžasný. Jenom se zeptám, v současné době, že náhled na rakovinu je i přes zánět. Zánět je vlastně takové jako kore, vlastně rakoviny, tam, kde je zánět, tak tam je velká šance, jak metastází, teda, tak samozřejmě i vzniku. Zkoumali jste to z tohoto pohledu, jestli zánětlivý environment má právě třeba vliv na větší výskyt epi mutací nebo
jestli jste to odlišovali vlastně od toho kouření jako takového, a jestli to není právě tím, že ten zánět, který vznikne tím kouřením, pak může za tu rakovinu. Jo, to je skvělá otázka. To je docela aktivní oblast výzkumu, jak v našem institutu a v některých projektech, na kterých spolupracuju. Není to jako vyloženě moje téma, ale spolupracujeme s dalšími. A to je vlastně jak ten tumor microenvironment, to, co se děje v těch buňkách okolo a případně i ten zánět, jak to teda k té rakovině přispívá. A těch mechanismů může být víc. Může buď to přispívat k tomu, že tam vzniká víc mutací, nebo že se třeba hůř opravují, ale může to být i úplně nesouvisející. Může to být taky, že to ovlivňuje náš imunitní systém. A to je něco, co zkoumáme právě v těchto dalších projektech, kde jednak zkoumáme ty epigenetické změny, druhak zkoumáme třeba pomocí single cell RNA-seq, kde vlastně se snažíme rozklíčovat, co se děje v těch jednotlivých buňkách a které z těch buněk, jakého typu jsou, jaké jim jsou imunitní. A z toho vlastně, protože když si člověk vezme vzorek, tak je to tam všechno namixované. Dneska ty metody umožňují to číst vlastně po těch jednotlivých buňkách. A kromě toho taky máme další projekty, kde třeba se snažíme právě přijít na to, jestli ten zánět, jestli je to spíš tak, že to je skrz tu mutagenezi, anebo jestli je to spíš skrz jiné procesy, které potom tam hrají roli. Tak, než se přihlásí někdo další, já se zeptám, že tu zatím nic není, tak tamhle vidím vepředu. Já se budu opakovat s tím, nebo předřečníky s tou skvělou přednáškou, moc děkuju. A já budu mít úplně laický dotaz, protože já jsem ve své práci v kontaktu spíše s těmi lidmi, co přišli z biologie, a tam byla na tom jednom slajdu ten rámeček, kde bylo teda velká data, matematika, s tím vás nebudu zatěžovat. Asi celkem rozumně, ale přesto bych se na tohle zeptal, protože zase laická představa, velká data, jasně, ale tak si představím, že máme nějaký software, do toho nasypeme ta velká data, řekneme mu, co mám zanalyzovat, on nám vyplivne výsledek, víme, pracujeme s tím dál, ale tam bude asi něco víc a bude tam nějaký ten přínos z té matematické expertízy. Jestli se tohle dá nějak jako laicky popsat, jaká je ten tvůrčí přínos jako v této části toho výzkumu, jo, ta matematika zatím? Jo. Tak to má vlastně mnoho úrovní, protože to přispívá v různých projektech různým způsobem. Kdybych jako popsala tu škálu, tak samozřejmě dneska je obrovská oblast deep learning, AI a to je trochu jako black box. Takže tam ten princip je, že tam teda nasypeme ta velká data, ale tam potřebujeme jako opravdu velká data, kde vlastně třeba v té biologii ne vždycky úplně jsme tak daleko, jako třeba právě v přirozeném jazyku, v NLP. Takže tam nasypeme ta data, případně někdy třeba nějakým chytrým způsobem to trénujeme, že máme nějaký právě třeba, že se vlastně ten systém učí porozumět těm kontextům a těm vztahům mezi těmi daty a pak nám vlastně pomáhá odpovídat na ty otázky. Ale problém je, že to je black box. Takže to je celá jedna oblast. Ta jako je úžasně fascinující, taky v tom máme nějaké projekty. Ale možná, co mě zajímá ještě jako mě osobně víc a většina těch ostatních projektů je něco, kde to není black box. Kde vlastně ta pro mě třeba, když jsem vlastně odešla z matfizu, tak pro mě nebylo důležité dělat strašně složité matematické metody. Třeba část těchto výpočetních biologů využívá diferenciální rovnice třeba k tomu, aby simulovali, aby dělali různé modely, jak se třeba ty buňky chovají, a tam je strašně moc jako diferenciálních rovnic, do kterých zapíšeme nějaký znalosti té biologie a to se tam, pak se díváme, co se vlastně děje, tak to je jako další oblast. A v té mé oblasti hlavně právě využíváme ta sekvenovací data, říká se tomu omics data, jako genomics, transcriptomics, epigenomics. A tam ta matematika nemusí být právě ani nutně složitá. Tam třeba prostě příklad. Mutace se na té DNA nemají všechny pozice a úseky stejnou pravděpodobnost, že zmutujou. A teď jako nehledě na to, jestli to způsobí rakovinu nebo ne, tak prostě ta pravděpodobnost, že se ta mutace vstane, je různá v těch různých úsecích.
A my máme různá měření, která nám právě nějakým způsobem říkají o té DNA a my se snažíme třeba tato všechna měření dát dohromady a zkusit modelovat, jaká je pravděpodobnost, že mi tenhle úsek zmutuje nebo tato mutace, že se stane a tato, že se... A to je takové jako background mutagenesis. A to my pak v tom počítači vlastně to dáme všechno dohromady a tenhle model nám pak pomáhá říct, aha, tak ten základ je, že by tady to mělo být nějak mutované, ale najednou my tam vidíme strašně moc těch mutací. A to znamená, že asi ta mutace může dávat těm buňkám nějakou jako výhodu, jako říkáme selekční výhodu, že vlastně se třeba víc dělí v tu chvíli. A takže vlastně skrz tohle nám ta matematika, ten matematický model pomáhá odlišit ty mutace, které tam dost možná hrají právě přímou kauzální roli a to pak my můžeme vzít a v laboratoři můžeme tuhle mutaci třeba vytvořit nějaké buněčné linie v myším modelu a otestovat, jestli se to teda opravdu tak děje. Tak nevím, jestli to vysvětlilo, ale pokus byl. Já tady mám jeden dotaz od Jiřího Zavadila z chatu a píše, jak se dá v nádorech odlišit signatura 1, pocházející z deaminace, tedy stárnutí, versus chyb díky polymeráze ETA. A je to možné? A omlouvá se, že je to příliš detailní, ale přesto se chce zeptat. To je skvělá otázka. Je to teda polymeráze epsilon, ne ETA, ale je to skvělá otázka. To je něco, s čím jako usínám už asi 8 let. Jak se to dá odlišit? A je to, jako dá se to, to by asi bylo trošku detailnější, ale ty naše technologie to ještě neumožňují a doufám, že se tam třeba dostaneme. Vlastně ty mutace ve chvíli, kdy se stanou, tak úplně přesně v tu chvíli mají opačný, v tu chvíli vypadají jinak, prostě na tom řetězci ten mismatch vypadá jinak. Ale zároveň nám zase můžou pomáhat informace o tom, kde se v tom genomu dějí. Takže třeba ve chvíli, kdy to souvisí s DNA replikací, tak jednak můžeme dělat různé experimenty, kde třeba se buňky dělí nebo nedělí, ale ono je to tam zase jako komplexnější. A zároveň můžeme využívat toho, že třeba když to souvisí s DNA replikací, tak my něco víme o té DNA replikaci, jestli se to třeba děje brzy během toho buněčného cyklu, nebo pozdě, nebo na kterém vlastně tom řetězci se to děje. A zase pomocí těch velkých dát my můžeme, zatím to neumíme úplně odlišit, ale pracujeme na tom. Jo, jenom se omlouvám za tu polymerázu, to byla moje chyba, ne? Jo. Já jsem ještě viděla tam někde vzadu, dříve se někdo hlásil, tak jestli ještě dotaz stále trvá, už zmizel. Jo, trvá. Den, moc jako gratuluji a teda jako opravdu úcta, teda, jak jste se hezky vyjádřila i k rodičům, to teda jako opravdu hezky, teda to bylo velice dojemné a že se vám podařilo teda zkombinovat vědeckou i rodinnou činnost, mě potomka, tak to moc teda jako gratuluji a podporuji. A chtěla jsem se tady, jste třeba zkoumali vliv mikrobiomu v onkogenezi a potom teda se ukazuje, že umělá sladidla poškozují DNA, tak jestli už třeba máte nějaké výsledky. Děkuju moc. To je dobrá otázka. Tohle nejsou ani jeden z těchto oblastí není něco, na čem bych aktuálně pracovala. Jako určitě mikrobiom se zkoumá, zkoumají to jiní kolegové. To pak hraje poměrně i roli třeba právě v léčbě, ale některé z těch výsledků vypadá to, že ty studie nebyly úplně dobře navržené, takže potom vlastně to vypadalo průkazně a nakonec se třeba něco z toho ukázalo, že byl artefakt toho, jak se ta studie potřeba její nadizajnovat. Ale třeba co se týče umělých sladidel, tam nevím, ale máme některé jiné projekty, kde právě zkoumáme zatím neobjevené mutageny v jídle. A zajímá nás, jednak jakými mechanismy případně to pak může, a máme nějaké jako konkrétní hypotézy, jak mohou způsobovat mutace v našem těle. A pak hlavně mně přijde důležité to vědět, jako co všechno teda ještě nevíme, co možná by bylo dobré aspoň vědět, že bychom se tomu třeba měli vyhnout. Takže na některých těchto oblastech pracujeme a na některých zase pracují jiní kolegové po světě.
Tak jsou nějaké další otázky? Ještě máme čas tak na jednu až tamhle, vidím. Běží? Dobrý. Já se možná zeptám na takovou trošku lajštější otázku. Mě při té přednášce taky zaplesalo srdce. Jsem původně vzdělání veterinární lékařka, to se říká krásná biologie. A chtěla jsem se zeptat, jak by pro vás jako matematičku bylo třeba náročné proniknout do té biologie, protože pro mě naopak, třeba když jsem tu přednášku poslouchala, tak si vůbec nedovedu představit, jak bych jako pronikla do té matematiky a informatiky, které zase rozumíte vy. Tak jak jste vlastně vy do toho pronikala a je to pro vás stále třeba i nějak náročné v tuhle chvíli? Já jsem vlastně měla veliké štěstí, že jsem se dostala na doktorát na Oxford, kde právě se hodně jako, to byl vyložený program, kde se podporuje to, že lidi přijdou z různých oblastí a třeba v tom prvním roce mají předměty právě ve všech možných, v biologii, v laboratoři, v chemii a tak dále. A že jsou tomu jako poměrně otevření i ty věci, takže se tam člověk tak často nesetkává s takovým tím pocitem, no ty tomu nemůžeš rozumět, protože ty seš ta informatička. Naopak jako se podporuje to, že právě lidi chodí z různých oborů. A samozřejmě, že to je proces, ale třeba co mě hrozně, co já jsem věděla, s čím tam jdu, že já nechci jako zůstat matematičkou nebo informatičkou, která jako možná, která to nějak aplikuje. Takových lidí je taky spousta, že vlastně jako duší jsou pořád ty, co chtějí dělat ty diferenciální rovnice, ale ta biologie úplně nezajímá. A mě naopak strašně bavilo, lákalo proniknout do té biologie. A ten doktorát potom trvá nějakou dobu a samozřejmě, když člověk se jako zaměřuje na nějakou oblast, tak tím, že to načítá ty články, ptá se lidí okolo, tak samozřejmě, že tom pronikne docela hluboko. Ale co je, s čím se jako potýkám do dneška, že to, když člověk dělá takhle mezioborový výzkum a teď ještě ten můj výzkum vlastně mě vždycky zavede do nějaké jiné oblasti, o které jsem předtím vůbec nic nevěděla, třeba právě DNA replikace, tak v tu chvíli člověk vlastně není expertem na nic, jako hlubokým expertem. A samozřejmě, že se s tím nějak jako celou dobu potýká, ale musí si vždycky uvědomit, že prostě je důležité, aby jsme tady měli experty, kteří opravdu tomu rozumí hrozně moc do hloubky a pak lidi, kteří to spojují dohromady. A to, když potom vlastně já můžu spolupracovat s těma lidma, kteří tomu opravdu do hloubky rozumí, a když je tam jako vzájemná podpora a důvěra, že to je užitečné, že já jsem pro ně užitečná a oni jsou pro ně užiteční, tak vlastně potom není problém se doptat, dohledat si to a vlastně to funguje ve výsledku dobře. Takže mě to jako pronikání do té biologie strašně bavilo, baví a přijde mi to, že to je jako hodně dobré, že chce dělat ten mezioborový výzkum, tak když jako právě naopak jde do toho druhého oboru poměrně jako po hlavě. Tak máme ještě něco v chatu? Tak případně prostor na asi poslední dotaz. Tak opět děkuji za přednášku a rád bych se zeptal na věc, která mi vystala právě při téhle přednášce a ještě díky předchozím. Docela nedávno jsem slyšel zajímavý talk o genomech, které jsou od telomery až po telomeru, což je věc, která je jako úžasná a doteď jsou vlastně i oblasti v genomu, které moc jako neznáme, kolem centromer a podobně. Do jaké míry tohle to zasahuje do toho researche, který děláte? Jo, to je určitě jako úžasná oblast. Vlastně na tom i pracovalo hodně kolegů nebo z University of California, mimo jiné. A zase to ukazuje tu důležitost těch technologií, protože to je dneska možné díky tomu, že můžeme vlastně, že máme technologie, které nám umožní přečíst dlouhý kus té DNA. A tyhle úseky jsou strašně repetitivní, takže vlastně když ve chvíli, kdy to čtete jenom po malých kouscích, tak to nejde složit dohromady a tyhle dlouhé úseky to umožňují. A my tyhle technologie taky využíváme na některé otázky, některé oblasti, ale vlastně v té oblasti té mutageneze se těmhle komplikovaným oblastem musí to člověk... Někdy se jim trochu vyhýbáme záměrně, právě proto, že tam je mnohem nižší, nižší jistota, že to máme správně.
Dneska už je ta jistota vyšší, ale zase spousta těch dat, se kterými já pracuju, jsou z těch krátkých Illumina sequencing typu metod. A potom právě proto jako musí člověk zároveň vědět, co jsou limitace těch dat a těch metod. Takže, ale ve chvíli, kdy prostě má pak člověk nějaký, třeba ho zajímá právě nějaký mechanismus, který se děje v těchto komplikovaných úsecích, tak tam je skvělé jednak, že teďka máme ten referenční genom a hlavně máme i ty metody, kterými to můžeme sekvenovat, včetně Oxford Nanopore a PacBio a dalších těchto metod. Tak jo, tak my moc děkujeme ještě jednou za krásnou přednášku i za všechny odpovědi v diskuzi. Než vás pozveme na to občerstvení, tak bychom vás rádi pozvali na nějaké naše nadcházející akce. Já počkám, až se objeví prezentace. Jo. A první z těch hlavních velkých akcí, které nás vlastně ještě v tomto roce čekají, tak je konference o akademické kultuře Through Academic Culture to Scientific Excellence, která se uskuteční 12. června v Cirku, tady v Praze. A bude to tedy konference o akademické kultuře, která nám má říct o tom, jak podpora toho dobrého podporujícího akademického prostředí vede k úžasným cutting edge výsledkům ve vědě. A na touto konferenci přijala pozvání především prezidentka ERC Maria Leptin a pan Robert Schlogel z Alexander von Humboldt Foundation. Takže na tuto konferenci už se nyní můžete zaregistrovat. A další akce je naše tradiční akce, což je konference Pod stromeček, která ještě nemá úplně jasné místo, ale má jasné datum, což bude v pátek 20. prosince. Je to konference, která je určena zejména pro vědce, kteří působí v zahraničí a na Vánoce se vrací domů, ale zváni jsou samozřejmě všichni, kteří se zajímají o mezinárodní vědu. A pak bych vám ráda ještě řekla o naší mapě vědců, což je náš velký projekt. Je to mapa míst, kde čeští vědci působí v celém světě, tedy čeští vědci v zahraničí a mají zde své profily a můžete je buď to tam najít, kontaktovat, dozvědět se o nich víc, anebo pokud jste sami vědci, kteří působí v zahraničí, tak se můžete do naší mapy registrovat. A závěrem, kde všude nás najdete? A najdete nás na sociálních sítích, na LinkedInu, na Twitteru a nově také na Instagramu, čímž bych vás rovnou ráda poprosila, pokud jste pořídili nějaké třeba fotky, tak nás rovnou můžete označit na LinkedInu, případně u nás něco hezkého napsat, pokud se vám tady líbilo, budeme rádi, když nás budete sdílet i sledovat na sociálních sítích a můžete také odebírat náš newsletter. A samozřejmě těch akcí, které děláme, je mnohem víc, ale to bychom tady byli dlouho, takže když budete odebírat ten newsletter, tak se o tom všem dozvíte a můžete se zúčastnit i příště. Tak tímto vám moc děkujeme, a že jste přišli. Doufáme, že se vám to líbilo, a jak přednáška, tak celý ten podvečer. A teď už bychom vás rádi pozvali na drobné občerstvení, skleničku vína a povídání tady s námi všemi. Doufám, že to bude příjemné. Moc si to užijte.